Vážení přátelé, pojďme se nyní podívat na zachycení základních účetních operací na bankovních účtech. Bankovní účty jsou specifické zejména tím, že zatímco pokladna je chápána jako krátkodobý majetkový účet, to znamená krátkodobé aktivum, tak v případě bankovního účtu je nutné zkoumat, jaká je výpovědní lhůta toho kterého bankovního účtu. Bankovní účet s výpovědní lhůtou kratší nebo rovnou 12 měsíců je zachycen v účtové třídě 2 krátkodobý finanční majetek, zatímco bankovní účty s výpovědní lhůtou delší než 12 měsíců jsou zachyceny na účtové třídě 0, konkrétně účtová skupina 06 dlouhodobý finanční majetek, nejčastěji v praxi používaná syntetika 069, to znamená ostatní dlouhodobý finanční majetek. Stejně jako na pokladně musíme účtovat o jednotlivých bankovních účtech na jednotlivých samostatných účtech v účetnictví. Můžeme využívat jak analytiky, tak samozřejmě i různých syntetik v rámci účtové skupiny. A rovněž musíme respektovat bankovní účty, které jsou korunové a které jsou devizové. V případě devizových bankovních účtů je třeba na konci účetního období k rozvahovému dni, stejně jako na valutové pokladně, přepočítávat konečný devizový zůstatek dle kurzu České národní banky, který je platný v poslední den účetního období, a zjišťovat kurzový rozdíl, který má výsledkový charakter. To znamená, že účtujeme o tomto rozdílu na má dátě na vrub 56. skupiny anebo ve prospěch právě 66. skupiny. Specifikem při účtování bankovních účtů je účtování omylových plateb, to znamená, v praxi se často stává chybou, že někdo používá například peníze na cestě 261, což je ale zásadně špatně. Správně by se mělo v případě, že je omylem odepsána částka z bankovního účtu, používat účet 378, to znamená jiné pohledávky, protože očekáváme navrácení peněžních prostředků, a v případě chybného přípisu na náš bankovní účet používáme účtování ve prospěch účtu 379 jiné závazky, protože nám vzniká povinnost tyto chybně připsané peněžní prostředky vrátit. Bankovní doklady v Manistři nalezneme přes záložku účetnictví a banka. A zde dle povahy nový příjem, nový výdej vybereme, jaký doklad chceme zpracovávat. Tedy například u nového výdeje se nám otevře nový doklad a v dokladu vybíráme v první řadě účet, na kterém pohyb bude probíhat. Tedy přes tři tečky se dostaneme do seznamu bankovních účtů, kde máme jednotlivé bankovní účty, ať už v korunové měně, anebo v nějaké devizové. Uvnitř nastavení tedy volíme správnou měnu, a vždy primární účet, tedy správnou analytiku bankovního účtu. Ať už se jedná o krátkodobý, dlouhodobý, vždy vybereme správný analytický účet, který chceme používat. Poté, co bankovní účet vybereme do bankovního dokladu, můžeme zpracovat další informace, to znamená variabilní symboly, popisy dokladu, správnou adresu a samozřejmě správnou předkontaci na zaúčtování daného účetního pohybu. Tedy vybereme předkontaci na jaký protiúčet oproti primárnímu účtu chceme účtovat a zadáme správnou částku. Takže v mém příkladě vyzkouším zaúčtování například na poplatky 568 a vyplním správnou částku daného dokladu dle bankovního výpisu. A volíme člení DPH na zařazení dokladu do DPH. Uložením doklad zaúčtujeme a máme zaúčtovaný v účetním deníku.